Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć cel 1000 subskrybentów. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, naciśnijcie przycisk subskrypcji. To tylko jedno kliknięcie, ale stanowi dla mnie ogromną motywację do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. 4 námořní komanda ji obklíčila ve skladišti, smáli se, provokovali, zbraně připravené. Vzali jí pušku, svlékli jí pistoli, nechali jí jen prázdná pouzdra. Mysleli si, že je bezmocná. Ale to, co se zdalo potom, trvalo přesně 79 sekund. A když se časovač zastavil, 4 elitní operátoři leželi na zádech, pohmoždění, omráčení a ptali se na stejnou otázku. Co se sakra stalo? Odpověděla ona. Díky tomu se nikdo na té základně na ní už nikdy nepodíval stejně. Než vám ukážeme přesně, jak zneškodnila 4 komanda, aniž by vystřelila jediný náboj, zanechte komentář, odkud nás sledujete a klikněte na odběr, protože tohle se z nuly dostane na brutální za méně než 2 minuty. Teď se do toho pustíme. Ranní vzduch na Fort Wexler nesl tu zvláštní směs leteckého paliva a borovice, kterou si každý vojenský spratek naučí rozpoznat. Ta ostré a čisté s podtónem výfukových plynů a horkého betonu, který sliboval další spalující den. Štábní seržantka Rachel Keane vystoupila z kyvadlového autobusu na popraskaný asfalt, který už vyzařoval teplo navzdory brzké hodině. Její boty nacházely oporu na dlažbě označené stopami pneumatik a olejovými skvrnami z desetiletí vojenských vozidel. Někde za betonovou hangáry slyšela rytmické skandování ranního tělocviku, které se neslo po areálu jako známý srdeční tep. Zaznělo. 1, 2. Následoval hrom bot dopadajících na zem v dokonalé souhře. Wexler nebyla typická armádní základna. Tady se větve armády chodily hrát své egohry, vymaskované jako společná výcviková cvičení. Navy Seals, Army Rangers, Marine Raiders, Air Force PJs, všichni se střídali, aby dokázali, že jejich konkrétní značka drsnosti je nadřazená všem ostatním. Místo, někde spolupráce měla ostré zuby a rivalita byla hlubší, než si kdokoliv chtěl přiznat. Rachel se pohybovala po dvoře s nenápadnou efektivitou někoho, kdo nosil boty 15 let. Její maskovací uniforma v lesním vzoru byla předpisově dokonalá. Její pistole seděla přirozeně na pravém boku a nesla se s tichou jistotou někoho, kdo už přestal potřebovat dokazovat, že někam patří. Ale její oči se nikdy nepřestaly pohybovat. Strážní věže, výcvikové zóny, únikové cesty. Staré návyky z míst, kde nepozornost znamenala smrt. Zbrojnice vonila zbraní, leštidlem na kov a druhem průmyslového dezinfekčního prostředku, který nikdy úplně nepřekryl podtón testosteronu a soutěživosti. Za pultem s drátěným pletivem se shlukovali 4 muži v námořnických modrých bojových košilích. Jejich rozhovor byl přerušován smíchem, který obvykle znamenal, že vtipem byl někdo jiný. Poručík Kane si ji všiml jako první. Vysoký, blond, postavený jako náborový plakát s bledýma očima, které všechny hodnotili, jako by byly buď přínosem nebo hrozbou. Jedním rychlým, nacvičeným pohledem si ji prohlédl od hlavy k patě. No, podívejme, koho nám armáda poslala, oznámil svým kamarádům. Doufám, že ví, z které strany pušky vycházejí kulky. Ostatní, poddůstojník Riggs, náčelník Daniels a desátník Vega se chichotali, jako by řekl něco vtipného. Byl to druh snadného kamarádství, které přichází z měsíci společného běhu jako jednotka, dokončování vět jeden druhého a posilování vzájemných domněnek o jejich nadřazenosti. Riggs, zavalitý s ostrými lícními kostmi a rukama, které vypadaly, že by mohly rozdrtit vlašské ořechy, se opíral o pult s neformální arogancí někoho, kdo se nikdy nesetkal s výzvou, kterou by nemohl překonat silou. Nebojte se, LT. Postaráme se, aby tam byla v bezpečí. Ujistíme se, že nezakopne o vlastní tkaničky nebo si omylem neotočí tu pušku proti vlastní noze. Vega si odfrkl. Jeho nervózní energie ho lehce nadnášela na špičkách. Možná bychom jí měli dát manuál pro bezpečnost. Víte, vojenské zbraně pro hlupáky. Nebo něco takového. Rachel se nechytila. Slyšela varianty tohoto rozhovoru v tuctu různých jazyků na 3 kontinentech. Podepsala se pro svou EM4, přitáhla si ji přes pult a začala svou rutinní kontrolu.
Kontrola komory, vyrovnání mířidel, nastavení popruhu. Její ruce se pohybovaly s druhem svalové paměti, která přichází z manipulací se zbraněmi na místech, kde porucha znamenala víc než jen selhání cvičení. V klidu, zabijáku, zavolal Daniels ze zadu. Náčelník Daniels byl starší než ostatní. Možná kolem 40, s tváří poznamenanou časem, která naznačovala, že viděl skutečný boj, místo aby o něm jen mluvil. Ty cvičné náboje nikoho nezraní, pokud je nenamíříte správným směrem. Vega, hubený a nabitý, jako by si dal k snídani espresso, si odfrkl. Slyšel jsem, že je spíš válečník na PowerPointu, než střelec. Vsadím se, že od Bushe neviděla žádnou skutečnou akci. Rachel dokončila kontrolu zbraně a bez odpovědi si ji přehodila přes hruď. Myslím, že se to ukáže, řekla jednoduše a pak zamířila do briefingové místnosti. Za ní slyšela Kaneův hlas, který stišil na to, co si pravděpodobně myslel, že je šepot. $20, že se složí při první agresi. Rachel šla dál, byla podceňována lepšími muži než těmito 4 a nikdy to netrvalo dlouho. Chytrý tah bylo nechat je myslet si, co jim vyhovuje. Realita měla způsob, jak napravit mylné představy. Briefingová místnost byla ve svém předchozím životě skladem. Všechny betonové podlahy a kovové krovy se skládacími stoly přiraženými ke stěnám, aby se uvolnilo místo pro řady nepohodlných židlí. Na jedné stěně dominovala bílá tabule, pokrytá ručně kreslenými diagramy denního výcvikového scénáře. Cvičení na průlom a vyčištění v městském prostředí. Uskutečněné v jednom z maket skladu Wexleru, Rachel si vybrala místo ve druhé řadě, umístila se tak, aby viděla instruktora a zároveň sledovala dynamiku místnosti. Kolem ní se malé skupiny rekrutů segregovaly podle větví. Kmenovou příslušnost jste mohli číst v jejich postoji, jejich nášivkách, způsobu, jakým drželi zbraně. 4 komanda si zabrala řadu u zadní stěny, rozvalení na židlích, jako by drželi soud. Kacejnovy boty byly opřené o židli před ním a on ostatním vysvětloval něco tónem, který naznačoval, že by měli být poctěni, že přijímají jeho moudrost. Major Billings vstoupil přesně včas. Štíhlý, prošedivělý, s autoritativní přítomností, která způsobila, že konverzace utichla, aniž by řekl slovo. Začal rozkládat parametry cvičení. 4členný útočný tým, průlom a vyčištění v čase. Cvičné náboje, které bolely dost na to, aby si vyžádali respekt, ale nezanechali trvalé poškození. Rachel si dělala poznámky, její mysl už mapovala scénář. Tuto cvičení prováděla ve variantách 100krát ve výcviku a na místech, kde cíle střílely zpět skutečnými kulkami. Ale v polovině Billingsova briefingu Kane zvedl ruku s neformální arogancí někoho, kdo byl zvyklý přesměrovávat konverzace podle svých potřeb. Pane, řekl, jeho tón byl na povrchu úctivý, ale nesl podtón, který naznačoval, že se chystá zlepšit den všech svým brilantním vhledem. Jelikož dnešní cvičení má testovat adaptabilitu ve stresu, proč nedáme naší armádní zástupkyni trochu extra výzvu? Místnost stichla. Billings se zastavil uprostřed věty a upřel na Kanea pohled, který by mohl zmrazit vařící vodu. Jakou výzvu? Poručíku. Kaneův úsměv byl plný zubů a bez tepla. Sundejte jí zbraně, nechte ji projít scénářem neozbrojená. Uvidíme, jak se přizpůsobí, když nebude mít svůj záchranný kruh. Návrh visel ve vzduchu jako kouř ze špatného doutníku. Daniel se naklonil a přidal svůj hlas do směsi. Mohl by to být dobrý trénink, pane. V reálném světě nemáte vždy čas sáhnout po pušce. RX moudře přikývl. Navíc ji necháme v týmu, jen trochu vyrovnáme hřiště. Chichotání od Vegy nepotřebovalo překlad. Rachel seděla naprosto klidně. Její výraz nic neodhaloval, zatímco její mysl počítala úhly a možnosti. Tohle nebylo o tréninku. Tohle bylo o 4 mužích, kteří se rozhodli, že její tichá kompetence je nějakou výzvou pro jejich autoritu. To není způsob, jakým je scénář navržen, řekla klidně. Tohle je cvičení na průlom v čase, ne na boj zblízka. Kaneův úsměv se rozšířil. Přesně tak. Takže pokud stále zvládnete svou váhu bez zbraní, to něco dokazuje, ne? Major Billings vypadal nepříjemně. Zjevně se s těmito komandy už setkal a znal jejich pověst překračování hranic.
Druh mužů, kteří si pletli aroganci s jistotou a mysleli si, že pravidla jsou jen návrhy pro méně cenné lidi. Podívejte, řekl nakonec. Zkusíme to při prvním průchodu. Pokud budou problémy, upravíme to. Seržantko Keane, odevzdejte své zbraně. Jdete dovnitř neozbrojená. Rozkaz prořízl místnost jako čepel. Odmítnutí by ji před 50 svědky učinilo neposlušnou. Vyhovění by těmto 4 gaunerům umožnilo myslet si, že dosáhli vítězství. Každá volba měla svou cenu. Rachel se pomalu zvedla svou M4 a nesla ji k přednímu stolu. Její pistole následovala, zanechala její pouzdro prázdné a její možnosti výrazně snížené. Obě zbraně položila s cílenou přesností. Ne je praštila, ale dala jasně najevo, že to není poddání. Když se vrátila na své místo, komanda se usmívala, jako by právě vyhráli v loterii. Rix předstíral, že něco šeptá Vegovi, což je padě oba rozesmálo. Napříč místností si pár mladších vojáků vyměnilo pohledy, které jasně říkali, že ji čeká zničení. Billings dokončil briefing a všechny propustil do přípravné oblasti. Jak se židle třely o beton a těla se pohybovala k východu, Ticejn prošel dost blízko Racheli na ramene, aby zašeptal: Doufám, že jste cvičila jógu, seržantko. Budete potřebovat veškerou flexibilitu, kterou můžete získat. Neodpověděla. Ani neotočila hlavu. Ale když se zařadila do kroku směrem ke skladišti, její mysl už přeřazovala, katalogizovala páky na klouby, tlakové body, desítky způsobů, jak obrátit soupeřovi zbraně proti nim. Pokud chtěli vidět, jak se zvládne bez pušky, dala jim lekci, na kterou nikdy nezapomenou. Skladiště vybrané pro cvičení bylo ocelovou katedrálou ozvěn a stínů. Uvnitř byly postaveny dočasné překližkové stěny, které vytvořily bludiště chodeb a slepých rohů. Typ rozvržení, které trestalo váhání a odměňovalo rozhodné jednání. Nad hlavou bzučely zářivky a vrhaly ostré stíny, které se s každým pohybem měnily. Rachel stála v přípravné oblasti mimo pásku označeného vchodu a cítila váhu očí z pozorovací plošiny nad sebou. Zpráva se šířila po základnové síti drbů rychleji než lesní požár. Armádní poradce šel neozbrojený proti 4 námořním komandům. Plošina byla plná diváků, někteří upřímně zvědaví, jiní doufající, že uvidí vlakovou nehodu. Kane, Daniels, Rix a Vega procházeli svou předmístní rutinou s neformální jistotou mužů, kteří věřili, že výsledek je již rozhodnut. Kane s nepotřebnou silou cvakl zásobník, kovový klik se ozval prostorem jako tečka na konci věty. Daniels si protáhl ramena, uvolňoval napětí, které tam nebylo. Rix a Vega si vyměnili pěstní údery, jako by šli na večírek místo na výcvikové cvičení. Snažte se tam držet krok, Keane, zavolal Daniels přes rameno. Nechtěli bychom, abyste se ztratila před začátkem zábavy. Rachel klečela na okraji přípravné podložky a metodickou přesností si upravovala rukavice. Na provokaci neodpověděla. Ani nevzhlédla. Její pozornost byla zaměřena na detaily, které si tito 4 neobtěžovali všimnout. Způsob, jakým osvětlení vytvářelo slepá místa v určitých rozích. Jak se překližkové stěny mírně prohýbají pod tlakem. Skutečnost, že jejich vybavení vydávalo zřetelné zvuky, když se pohybovali. Bez zbraní byla teoreticky v obrovské nevýhodě. Ale teorie byly tylko teoriami. Každý kawałek z prezentu, který si mężczyźni niešli, byl potenciálnym narzędziem v odpowiednich rękach. Każda chwila nadmiernej pewności siebie była otwarciem. Każde założenie o jej bezradności było amunicją, którą mogła wykorzystać przeciwko nim. Głos majora Billingsa trzeszczał przez głośnik. Drużyna Alfa ustawia się przy punkcie wejścia. Scenariusz rozpoczyna się na mój gwizdek. Celem jest zielona skrzynia w centralnym pomieszczeniu. 3 minuty na zegarze. Komandosi utworzyli swoją formację wejściową z podręcznikową precyzją. Kane na czele. Daniel drugi. Rick trzeci. Vega zamyka szyk. Rachel znalazła się 5 kroków za szykiem. Wystarczająco blisko, by technicznie być częścią drużyny, ale wystarczająco daleko, by być pomysłem po fakcie, gdy tylko uderzą w drzwi. Na platformie obserwacyjnej usłyszała fragmenty szeptanej rozmowy. 79 sekund. Będzie miała szczęście, jeśli wytrzyma połowę tego czasu. 4 przeciwko 1, a ona nie ma nic. To będzie brzydkie. Kane czekał na coś takiego.
Rachel przyjęła zrównoważoną postawę. Jej oddech był powolny i kontrolowany. Była już w podobnych pomieszczeniach. A tylko ściany były kamienne zamiast sklejki, a konsekwencje mierzono w workach na zwłoki zamiast w stłuczonych ego. Wiedziała dokładnie, jak szybko może się zmienić dynamika, gdy przemoc stanie się jedynym językiem, który wszyscy rozumieją. Odliczanie się rozpoczęło. 3, 2, 1. Gwizdek syknął przez magazyn jak pistolet startowy. Komandosi ruszyli naprzód w doskonałej synchronizacji. A przynajmniej tak myśleli. Rachel nie podążała bezpośrednio za nimi. Zamiast tego skręciła w lewo, używając ściany jako osłony, jednocześnie kierując się w stronę pierwszego punktu zwężenia, zanim jeszcze opuścili wejście. Widzowie pochylili się na platformie, wyczuwając, że cokolwiek miało się wydarzyć, nie będzie to rutynowe pobicie, którego się spodziewali. Pierwszy korytarz był ledwo wystarczająco szeroki, aby dwie osoby mogły iść obok siebie. Kane prowadził, jego karabin był podniesiony i gotowy, zamiatając w lewo i w prawo z mechaniczną precyzją. Daniels trzymał się blisko jego ramienia. Rick tuż za Wegą, kotwicząc tyły i już myśląc o tym, co powiedzą na odprawie o tym, jak łatwo było. Rachel trzymała się wystarczająco daleko, aby mieć przestrzeń do manewrowania. Nie ma sensu spieszyć się do ograniczonej przestrzeni, gdzie liczby znaczą wszystko. Lepiej poczekać na odpowiedni moment, gdy pewność siebie sprawi, że staną się nieostrożni. Po 20 sekundach dotarli do pierwszego zakrętu. Ostrego skrętu w lewo, w coś, co ćwiczenie nazwało miejskim zaułkiem. Vega obrócił się za róg, nie sprawdzając swoich pleców. Jego uwaga skupiona była na celu. Był to rodzaj taktycznego błędu, który w prawdziwym konflikcie kosztował życie. Ale na treningu po prostu cię zawstydził. Rachel wśliznęła się za nim jak dym. Jej ruchy płynęły z zabójczą gracją, która pochodziła z lat treningu walki, w zwarciu w miejscach, gdzie wahanie oznaczało śmierć. Lewą ręką chwyciła lufę jego karabinu, podczas gdy prawą chwyciła go za nadgarstek z precyzyjnym naciskiem. Nie na tyle, by złamać kość, ale na tyle, by kontrolować całe jego ramię. Ostry skręt przeciwko stawowi barkowemu, który przeszył go błyskawicą. Szybkie pociągnięcie, aby przełamać jego równowagę i przezwyciężyć jego środek ciężkości, a Vega z hukiem upadł na wyścielaną podłogę z jękiem zaskoczenia i bólu, który odbił się od ścian magazynu. Uderzenie wyrzuciło powietrze z jego płuc w zduszonym syku. Zanim zdążył się otrząsnąć, zanim zdążył nawet przetworzyć, co się stało, wyrwała mu karabin z ręki, jak zabieranie dziecku cukierka, i przeszła nad jego leżącą formą z kliniczną skutecznością chirurga usuwającego guza. 32 sekundy. Rick usłyszał zamieszanie i obrócił się. Jego oczy rozszerzyły się, gdy zobaczył ją trzymającą broń Vegi. Próbował skierować swój własny karabin, ale ona była już w jego zasięgu, używając zdobytej broni jako dźwigni, aby zaczepić za jego kolanem. Ostry wymach i jego nogi zniknęły. Uderzył o podłogę z hukiem, który odbił się echem w magazynie. Opuściła kolano na jego mostek, naciskając wystarczająco, by go unieruchomić, nie powodując trwałych obrażeń, i użyła wolnej ręki do zastosowania duszenia. RX-a gorączkowo stukał w matę, oficjalnie poza scenariuszem. Wepchnęła mu karabin z powrotem i ruszyła dalej bez słowa. 45 sekund. Kane zaczął rozumieć, że coś poszło katastrofalnie źle z jego genialnym planem. Obrócił się w jej stronę, próbując podnieść broń w wąskim korytarzu. Ale przestrzeń, która miała faworyzować zespół szturmowy, teraz działała przeciwko niemu. Jego karabin stał się obciążeniem, a nie atutem. Rachel zrobiła krok w prawo, pozwalając jego pędowi ponieść go do przodu. Jej lewa stopa zaczepiła się za jego kostkę, podczas gdy jej ramię uderzyło go w żebra. Kane wpadł na wyścielaną ścianę z wstrząsającym uderzeniem, które wytrąciło mu powietrze z płuc. Karabin wypadł mu z ręki. Złapała go, zanim uderzył o ziemię, obróciła go do pozycji kontrolnej i wycelowała w jego środek masy, zanim zdążył wziąć kolejny oddech. Zamroził się, jego twarz przechodziła przez konsternację, gniew i coś, co mogło być szacunkiem. 62 sekundy, pozostał Daniels. Szef usłyszał wystarczająco dużo chaosu za sobą, by wiedzieć, że brutalna siła jest jego jedyną pozostałą opcją. Podszedł do rogu szybko i nisko, jego ramiona szeroko rozłożone, do obejmującego chwytu, który zadziałałby przeciwko większości przeciwników. Ale Rachel
nie była większością przeciwników. Zamiast walczyć z jego pędem, obniżyła swój środek ciężkości i wykorzystała jego własną siłę przeciwko niemu. Jej ręce znalazły oparcie na jego rękawie i przedramieniu i z ostrym obrotem, który czerpał z lat treningu walki w zwarciu, przerzuciła biodro przez linię jego ataku. Daniels na chwilę wzniósł się w powietrze, co prawdopodobnie trwało wieczność, a potem z hukiem wylądował na plecach z siłą, która wstrząsnęła jego zębami. Zanim zdążył się otrząsnąć, wyrwała mu pistolet boczny, jednym płynnym ruchem przeładowała zamek i wycelowała w jego klatkę piersiową z odległości mniejszej niż 3 stopy. 79 sekund. Gwizdek zabrzmiał ponownie, ostro i ostatecznie. Cisza opadła na magazyn jak koc. Jedynymi dźwiękami były odległy szum świetlówek i nierówne oddechy 4 mężczyzn, którzy właśnie odkryli różnicę między pewnością siebie a kompetencją. Rachel wyprostowała się powoli, najpierw oddała pistolet treningowy do ręki Daniela i odsunęła się od masakry, którą stworzyła. Z platformy obserwacyjnej fala głosów rozprzestrzeniła się wśród tłumu jak pożar przez suchą trawę. Niektórzy mamrotali z niedowierzaniem, inni chichotali w sposób, w jaki ludzie to robią, gdy byli świadkami czegoś, co przeczy ich zrozumieniu świata. Młodsi rekrutowie wskazywali i szeptali, ich głosy niosły fragmenty typu jak jej się to udało i widziałeś ten ruch, gdzie i 4 facetów, człowieku, 4 z nich. Jeden rekrut pochylił się do swojego kumpla i wyszeptał z ledwo powstrzymanym podziwem. Po prostu zniszczyła wszystkich 4 w niecałe 90 sekund gołymi rękami. Kain pierwszy podniósł się z trudem, pocierając ramię, gdzie przedstawiło się ścianie. Jego twarz była zarumieniona. Czy z wysiłku fizycznego, czy z wstydu? Trudno było powiedzieć. Vega pozostał na jednym kolanie, poprawiając swój sprzęt, jakby mogło to przywrócić mu trochę godności. Rick unikał kontaktu wzrokowego ze wszystkimi, nagle zafascynowany sznurówkami swoich butów. Daniel siedział na podłodze przez kilka długich sekund, jakby wstanie sprawiłoby, że jego porażka będzie bardziej realna. Rachel nic nie powiedziała. Nie przechwalała się, nie wykładała, nawet nie wyglądała na szczególnie zadowoloną. Po prostu podeszła do stojaka ze sprzętem, powiesiła pożyczony sprzęt i zdjęła rękawice z tą samą metodyczną precyzją, jaką wykazała się podczas ćwiczenia. Zegar nad wejściem nadal świecił w oskarżających czerwonych cyfrach. 119. Cisza, która nastąpiła, była cięższa niż jakakolwiek owacja na stojąco. Na platformie obserwacyjnej rozmowy umierały w połowie zdania, gdy ludzie próbowali przetworzyć to, czego byli świadkami. Rachel Keane, cicha, niepozorna, rzekomo przegrywająca, właśnie rozmontowała 4 elitarnych operatorów bez spocenia się. Za nią komandosi próbowali ratować to, co pozostało z ich godności. Kane mamrotał coś o szczęśliwych strzałach i niesprawiedliwych przewagach, ale nie miał w tym serca. Rick zajmował się sprzętem, który nie wymagał regulacji. Vega wyglądał, jakby prowadził poważną rozmowę ze swoimi wyborami kariery. Nikt nie przeprosił. Nikt nie przyznał, że może, tylko może źle ocenili sytuację od samego początku. Wtedy zaczął się powolny klask. Odbił się echem w magazynie z celową precyzją, nie drwiąco, ale przyciągając uwagę w sposób, który sprawił, że wszyscy spojrzeli w górę w stronę platformy obserwacyjnej. Wysoka postać w zielonym mundurze opierała się o balustradę. Jej srebrne orły odbijały światło jarzeniowe. Pułkownik Abrams zszedł po metalowych schodach z prezencją, która sprawiała, że dorośli mężczyźni prostowali się bez polecenia. Był szeroki w barach, dystyngowany w sposób, który pochodził z dziesięcioleci dowodzenia, z oczami, które niczego nie przeoczyły i wszystko oceniły. Zatrzymał się kilka stóp od Rachel, studiując ją z czymś, co mogło być rozbawieniem. Nie spodziewałem się zobaczyć Sokoła z powrotem na matach. Gdzie kryptonim uderzył w pokój jak fizyczny cios. Głowa Kaina podskoczyła. Daniels zamarł. Sokół nie był pseudonimem, który zdobywa się ucząc podstawowego szkolenia. Było to oznaczenie, które pochodziło z miejsc, gdzie porażka oznaczała worki na zwłoki, a sukces mierzono misjami, które nigdy nie trafiły do wiadomości. Wyraz twarzy Rachel się nie zmienił.
Minęło trochę czasu, ser. Abrams skinął głową w stronę 4 mężczyzn wciąż podnoszących się z podłogi. Panowie, możecie być zainteresowani wiedzą, że starszy sierżant Keane była głównym instruktorem walki w zwarciu dla połączonej grupy zadaniowej NATO, specjalizującej się w neutralizacji wielu uzbrojonych przeciwników w ograniczonych przestrzeniach. To było co? 8 lat temu? 10? Rachel poprawiła cicho. 10 lat, powtórzył Abrams. Jego uśmiech lekko się powiększył, co oznacza, że doskonaliła techniki takie jak te, których właśnie doświadczyliście, podczas gdy niektórzy z was wciąż uczyli się, którą stronę karabinu trzymać. W rzeczywistości, szefie Daniels, jego wzrok przesunął się na mężczyznę wciąż siedzącego na podłodze. Wierzę, że nieświadomie włączyłeś kilka jej oryginalnych protokołów szkoleniowych do swojego obecnego programu nauczania. Transformacja postawy komandosów była natychmiastowa i kompletna. Arogancja Kane'a wyparowała jak poranna mgła. Vega nagle uznał podłogę za fascynującą. Rick przełknął ciężko, jego jabłko Adama podskakiwało jak spławik wędkarski. Abrams podszedł bliżej Rachel, jego głos niósł się na tyle, by dotrzeć do każdego zakątka magazynu. Dobrze, że wróciłaś, sierżancie. Ta baza potrzebuje więcej instruktorów, którzy wciąż potrafią zademonstrować, dlaczego ich techniki działają. Dziękuję, ser, odpowiedziała. Jej ton był profesjonalny, ale z nutą sugerującą, że miała dość bycia niedocenianą. Pułkownik odwrócił się z powrotem do 4 mężczyzn. Co do was, panowie, myślę, że lekcja pokory jest spóźniona. Wyczyścicie każdą matę w tym obiekcie i zrobicie to porządnie. Nie chodzi tylko o umiejętności taktyczne. Chodzi o szacunek dla waszych towarzyszy broni. Rozkaz padł bez sprzeciwu ani protestu. Daniels skinął krótko głową. Kane wydał z siebie krótkie tak, sir, które brzmiało, jakby zostało wyciągnięte z jego gardła szczypcami. Abrams odszedł tak celowo, jak przybył. Jego buty dzwoniły o beton w rytmie, który podkreślał fakt, że demonstracja się skończyła i wznowione zostaną normalne operacje. Rachel nie pozostała, by delektować się swoim zwycięstwem. Zebrała swój sprzęt, zabezpieczyła puste kabury i skierowała się do wyjścia. Kilku młodszych rekrutów ustąpiło jej drogi, gdy przechodziła, ich wyraz twarzy niósł coś, czego wcześniej jej nie okazywali. Nie tylko ciekawość, ale prawdziwy szacunek. Na platformie obserwacyjnej jeden instruktor pochylił się do drugiego i zamruczał. 79 sekund przeciwko 4 uzbrojonym komandosom. Niesamowity sposób na postawienie sprawy. Rachel szła dalej, jej tempo było stałe i niespieszne. Tohle nebylo o dokazování ničeho nikomu. Šlo o to udělat práci, o kterou ji požádali, i když se parametry bez varování změnily. Skutečnost, že se 4 arogantní muži v procesu něco naučili, byla jen bonus. Za ní se skladem ozýval zvuk mopů a čistících prostředků, které se distribuovaly. Nebyl to nejhorší trest v historii armády, ale každý, kdo strávil čas v uniformě, chápal štípnutí z toho, že byl po ponížení před publikem pověřen úklidem. Cesta zpět do kasáren ji vedla přes otevřenou plochu asfaltu, která se třpitila vlnami horka. Navzdory časnému ránu si Rachel udržovala své stabilní tempo, ani nespěchala ke svému dalšímu úkolu, ani neprodlužovala krok, aby prodloužila okamžik. Dávno se naučila, že nejlepší způsob, jak se vypořádat se situací, jako je tato, je nechat ji přirozeně vyblednout, bez zbytečného dramatu nebo vítězných kol. Minula skupinu mladších vojáků poblíž autoparku. Jeden z nich, podle nárameníku voják, jí s úctou kývl, typ úcty, který uznává sdílené porozumění bez potřeby slov. Jiný narovnal postoj, když šla kolem, náhle si uvědomil, že hodnost a vzhled nevždy vypovídají celý příběh. Rachel nepodporovala ani jedno gesto nad rámec lehkého pozvednutí brady. Respekt získaný demonstrací byl křehký. Rostl lépe v tichu než pod reflektory. Ve skladu vybavení vrátila své tréninkové vybavení a podepsala se na seznam výdeje. Seržant zásobování, prošedivělý veterán z 20 lety služby, vrytými do jeho ošlehaných rysů, zvedl pohled od své práce.
Slyšel jsem, že jste tam ve skladu něco rozvířila. Řekl tónem nesoucím slabé pobavení někoho, kdo viděl dostatek vojenské politiky, aby našel humor v nevyhnutelném. Rachel mu nabídla stín úsměvu. Jen jsem vedla cvičení, seržante. To je jeden způsob, jak to říct. Vykročila zpět na slunce a nechala těžké dveře za sebou zavřít. Napříč kasárnami se formovala další tréninková rotace. Instruktoři přednášeli své předcvičné briefingy se stejnou rutinní autoritou, která udržuje vojenské základny v provozu po celém světě. Její okamžik ve světle reflektorů se již vstřebával do běžného rytmu dne a přesně tak to preferovala. Její další rotace začínala za 25 minut. Bude tam včas, připravená pracovat. Jako vždy. Žádné válečné příběhy sdílené, žádné body skórované pro skórování. Lidé, kteří potřebovali pochopit, co se stalo, to už věděli. Všichni ostatní to zjistí, až to bude důležité. Za ní, zpět ve skladu, pokračoval zvuk úklidu. Danielův hlas se slabě nesl přes ambientní hluk základny, podrážděný, ale s podtónem něčeho, co mohlo být respekt. Je rychlá? Říkal někomu. Příliš zatraceně rychlá. Rachel se neotočila. Už se posunula k tomu, co přijde dál, jako vždy. Některé lekce trvaly 79 sekund. Jiné se učili celý život. Chytré peníze byly na těchto 4 komandech, které zjišťovaly, do které kategorie právě spadly. Odpolední slunce stoupalo ke svému dennímu vrcholu a Fort Blair pokračoval ve své misi přeměny dobrých vojáků na lepší. Jediný rozdíl byl v tom, že 4 námořní komanda nyní chápala, že předpoklady mohou být nebezpečné. A jeden tichý armádní seržant připomněl všem, že nejnebezpečnější lidé jsou často ti, které byste nikdy nepodezírali. Nakonec to bylo pravděpodobně cennější než jakékoliv formální tréninkové cvičení. Viděli jste někdy někoho takhle úplně podcenit? Někdy jsou nejtižší lidé v místnosti ti, kterých byste se měli nejvíce obávat, když je budete zpochybňovat. Co si myslíte, že se tato komanda naučila z toho, že byla školena za méně než 90 sekund? Byla Rachelina demonstrace oprávněná, nebo měla jejich neúctu řešit jinak? Napište své myšlenky do komentářů níže. Čtu každý jeden a miluji slyšet vaše perspektivy. Pokud vám tento příběh připomněl, že respekt by měl být zasloužený, nikoli vyžadovaný, klikněte na tlačítko like a přihlaste se k odběru dalších příběhů o tichých profesionálech, kteří nechávají své činy mluvit. A pokud znáte veterána, jehož služba si zaslouží uznání, sdílejte s ním toto video. Znamená to víc, než si možná myslíte. Další příběhy o hrdinech skrývajících se na očích čekají přímo na vaší obrazovce. A klikněte na jedno z nich, abyste mohli pokračovat v sledování, a já se s vámi zítra setkám s dalším příběhem, který dokazuje, proč byste nikdy neměli soudit válečníka podle jeho uniformy. Do té doby si pamatujte, že nejnebezpečnější protivníci jsou často ti, kteří nikdy nemusí dokazovat, jak jsou nebezpeční.